Dobrý den, já jsem Hedvika Královcová. Jsem krásná a učím děti druhého a třetího ročníku. Učím je tělocvik, češtinu, matiku a všechno, papa. Dobrý den, já jsem Anna Gáberová. Jak vidíte, jsem moc krásná. Namaloval mě David Wolf. Uklízím tady po nějakých dětech, který tu dělají neplechu, dělají tu bordel. Kdybyste viděli naši školu, když ji uklidím, je fakt bombová. Já se jmenuji Ivana a uklízím na druhém stupni. A ráda hraju v divadelním kroužku, který vede paní Květová. Ahoj, já jsem Anet. Jsem asistentka jednoho hodného žáka. Ahoj. Děti, a poslední nota bude jedna. Teď mi to odevzdejte. No a zaspíváme si kozla. Byl jeden pán. Byl jeden pán. Ten kozla měl. Ten kozla měl. Velice si. Velice si. S ním rozuměl. S ním rozuměl. Měl ho moc rád. Měl ho moc rád. Opravdu moc. Opravdu moc. Radil mu faust.